Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu FTB série balíčku modů Direwolf 2164. Dneska udělám klasickou vanilla farmu na obilí. Ale první, co se tady změnilo. Trošku jsem tady vydesignil tuhle tu místnost. No, vydesignil. Jenom jsem to obložil pískovcem, tady dřevem, tady netherbrickem, aby to tady nebylo takový tmavý, pošklivý. Potom tady jsem udělal strop z bloků. Dále jsem udělal tady podlahu, se napapáme. Tady dole jsem začal trošku dělat. Udělal jsem si tady takovou, no, tajnou. Ono to je tady vidět páčka, jako ono to moc tajný není. Ale takovou místnost, kde budu mít brnění. Zatím mám tady tohleto. Tady pak všude budou nějaký brnění, uvidím. Chtěl bych od každého něco. Tak, já si za prvý půjdu udělat sekeru v této peci. Já jsem si rozpustil zlato, udělal jsem si vlastně paterny na hlavu sekery. Některý už mám tady připravený, odlitý, tak si teďka půjdu odlejt vlastně formu ze zlata. Někdo říká, že to je drahý, ale já zlata mám docela dost, protože chodím hodně těžit. Tak, odlijeme si tenhle kříž, ale uvidíme, jestli na ně budeme mít materiál ještě. Jsou tam 4 ingoty, tak uvidíme, ale asi jo, se myslím, bere jenom jeden ingot. Tak dva. Tak, ti máme připravený. Tohle můžu hodit zpátky. Tak a teď, z čeho si to odlejem? Já bych to udělal zatím ze železa. Zatím ze železa, protože toho mám taky hodně. Hele. No, dobrý, ze železa, vemu železo. Ještě si vezmu formu na ingoty. Tam prdnu, vypustím to zlato. Tak, konečně můžu mluvit nahlas. To je prázdný. V minulém díle jsem musel mluvit potichu, protože mi tady spala dcerka v pokojíku. A Giol mi vyčetl, nebo vyčetl, on se smál, že prý jak jsem mluvil potichu, tak jsem mluvil jako buzerán. No, tak i to se stane. Hod, jsem mluvil jako gej. No, ono možná mluví mi normálně jako gej. Ale s tím já nic nenadělám. Tak rozpustíme zlato. Já bych chtěl udělat tu farmu v podzemí. Teď ještě přemýšlím, jak udělám pistony, jestli aby se mi zvedali ze spoda a vypouštěli vodu, nebo jako jsem to měl kdysi dávno v Ultimateu, tam jsem taky udělal farmu. No, uvidím. Každopádně uvidíme, co stihneme. Já jsem si nevzal žádný čas. Takže já si ještě skočím pro telefon. Tak. Každopádně, když taky jenom rozdělám, připravím a příštím bíle bychom ji dodělali, nebo bych ji dodělal, ukázal bych finální verzi. Ta židle rozvrzaná, to je hrozný, budu muset koupit novou. Furt se k tomu nemám. Tak, dělej. 8, 16, 21, no, docela hodně materiálu. 21,
Ještě jednou zkontrolujeme, jestli opravdu mám to, co mám mít. Snad jo. Tak. Tak dělejte. Připravíme si hlavičku. Tam prdnem. Tak, odlejeme hlavu. Materiálu, jak nechci nic prostej. Ne. Hlavu máme tady. Odlejeme ten kříž. Tak. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Odlejeme držátko. Každopádně v designu, tady moc designu moc udělat nejde, moc toho dělat nebudu, prostě je to hranatá místnost. No, nevím, co dál, jako tady, na ten design moc nejsem, nemám proto ten cit asi, nějakého designéra si sem pozvat jedině, by bylo možný. No, každopádně, dostal jsem za úkol, aby Giolovi, který mu občas řeknu Miloš Giol, říkal Giol. Ale když ono je to těžký, no, my spolu děláme v práci, že jo, tam mu říkám jménem. Tady mu mám říkat Nikem, no tak, kdybych se splet, tak se omlouvám, omlouvám se i Giolovi. Tak, co si vezmeme na ten tuning? Vezmem si, já teď nevím, jak to funguje, vezmem si jeden tenhle ten sráč, zkusím tohle a uvidím, co to udělá. Tak, my jsme udělali sekeru, myslím, že tuhletu, takže to poskládáme, creepera. Tam dáme. Máme sekeru. Tak, sekeru jsme udělali, teď jdeme trošku potunit. Já nejdřív začnu tím lapisem, ať se to tam chytne. Dám tam redstone, ať se tam chytne. Teď tam dáme ten balov mus. Tak. Teď už tam teoreticky, já to vyzkouším, ale už tam nepůjde diamant, anebo tam nepůjde emerald. Ani jedno samozřejmě tam nemusí jít. Sekera, diamant nejde, tak to asi taky nepůjde emerald. No, to je jedno. Ten moz slouží k tomu, že ta sekera nebo ta věc, na kterou to dáte, se sama opravuje. Tak, urychlíme. To ještě tam můžeme plácnout takhle pár drobných. Tak. A tam dáme lapis. A teď nevím, jak to je lapis, ale redstone je na účinnost a na štěstí. Jedno z toho, druhý, nevím, co je na co. Každopádně vím, že ten zelený plevel, nebo co to je, ten je na to, aby se to samo opravovalo. Já jsem furt jsem dělal sekery, já nevím, diamantový a různý enchanty. Samozřejmě tady ty enchanty jsou hrozný. Jako já nechápu, jestli to je nějaký bug, nebo jsme se o tom bavili v práci. Jo, ještě tohle jsem chtěl vyzkoušet, jestli tam toho bude dát víc, to nejde. Která je hotová. O těch enchantách, prostě já chytám takový enchanty, že to není normální, jo. Uklidíme knihu, tohle sklo zatím forknu sem. Uklidíme knížku. A můžu ukázat, tady jsem si, co jsem chyt na level 30, jo.
Smite 4, Frugal 1, Soulblount 1, Unbreaking 2, Efficiency 1. To jsou enchanty jak stehno. Tak, ještě Hammer. Já ho mám, myslím, dělaný z více slití, než se tam půjde opravit železo, tak ho opravíme. Si. Nechal v peci, podíváme, kolik máme. 14 ingotů, takže z toho by měl jít. Odlejte jeden kvádřík. Blok. Tak já vím, že tady zdržuju tímhle začátkem, ale už se na to vrhneme. De facto říkám, když to nestihnu, tak to vykopu. Za kamerou bych udělal zbytek, pak bych to samozřejmě vysvětlil. Dáme sem. Ano. Tak, nám zase nějakou chvilku vydrží. Tak můžeme jít, torčky zatím máme. Říkám, udělám to v podzemí. Nejdřív jsem to chtěl udělat tady. Chtěl jsem zaházet tohleto jezero. A udělat to tady, skrylo ty skály. Chtěl jsem zbořit ten domeček čarodejnický, ale já jsem myslel, že se tam čarodejnice nespawnujou, ale oni se tam prej spawnujou, takže říkal Giol, že potřeboval levely, aby měl 30. level, a tady šel obit na ten kopec dozadu. No a tam ho prostě přepadla čarodejnice, měl poslední, kde to uděláme, posledních půl srdíčka. Takhle hluboko, jo, ať můžu kopat již tak nahoru. Posledních půl srdíčka, nakonec teda útek čarodejnici. Tak. A teď hlavně nevím, co říkat, protože úplně vymaštěný. Jak to bude veliký, nevím. Chtěl bych, aby ta farma sklízela aspoň 2 staky obilí. A buď 2 staky obilí, anebo stak obilí a stak mrkve nebo brambor, dám tam tyhle ty dvě věci, mrkve a brambory. Určitě by šla udělat nějaká automatická farma pomocí toho kart, toho vozejku, nebo já nevím, jak se tam dělá ten humus a takový, ale mně se víc líbí tohle, to je to takový, mně to přijde lepší. Takový osobnější, člověk to vytvoří, má z toho radost, když to funguje. Tak já udělám jednu věc, určitě tohleto kopání je o ničem, já to zastavím a přihlásím se za chviličku, až to budu mít tady vykopaný, takže zatím. Takže já se hlásím zpátky, tady už mám hotovou hrubou stavbu té farmy, tak jak jsem to chtěl udělat, mi to nejde, chtěl jsem, aby mi pistony vyjížděly ze spoda. Vlastně tady by mi vyjížděly ze spoda a tu vodu by jakoby přelivaly, ale vždycky mi to, ta voda zmizla. Tak jsem ji udělal prostě nejklasičtější, jak jen to může být. Možná trošku složitě, na redstone určitě mi někdo řeknete, že by to šlo jednodušejš, ale když to řeknu blbě, jde mi vždycky jenom o to, aby mi to fungovalo. Takhle, jak to je, mi to funguje, takže zapnu, voda teče. Vypnu, voda neteče. Každopádně tady mám vypínač, který mi jde takhle dolů. Jeden repeater, druhý repeater. Tady mi to vede nahoru, kde se to rozdvojuje. Tady vlastně na těch 8 pistonů mám jenom 2, 4, 6 repeaterů, který mám takhle propojený dolů. Všechny. Když jsem tady neměl
tyhle ty. Počkej, jak to ukázal. Neměl jsem vlastně tyhle ty, ty jsem tady neměl. Měl jsem to zapojený jenom takhle jako vývod na jeden a stažený dolů. Ty mi prostě nefungovaly tyhle ty repeatry, pistony. Takže prostě jsem fláknul redstone. A jehle, ono to funguje. Takže potom za kamerou nějak dodesigním, bude sem chodit sázet to obilí a tu mrkev s bramborama, nebo nevím. Potom časem, když se mi do toho bude chtít, bych mohl udělat ještě druhý patro, který bych vlastně zavedl takhle dozadu nějak, aby to padalo takhle. Ještě, no uvidím. Každopádně fungovat to funguje. Zaspomínali jsme na starý časy Vanilla Minecraftu. No a to by bylo pro dnešek asi všechno. Každopádně ještě jsem tady dneska udělal schody, protože mě furt nebavilo skákat. No a uvidíme se buď u dalšího dílu, u singlu, nebo u mulťáku s Giolem. A možná i s Marfim. Někdy. Já to říkám už asi po třetí nebo po kolikátý, ale Marfy to má docela rozběhaný. Tak doufám, že se někdy sejdeme všichni tři a uděláme takový ten triple let's play. Takže čau, mějte se, milujte se a množte se a loučí se s váma Houbosák.